Dobrý den dámy a pánové, já jsem Mirojet a tohle je teda Temná věž, kniha versus film. Nepokryju tady úplně všechny změny, co filmaři udělali, protože jich prostě moc. Na jedno video muselo by to být, já nevím, hodinu až dvě dlouhý. Nicméně pokusím se jako nějak vám říct, co mě nejvíc nasralo, prostě že změnili. No to už by bylo, hádám všechno k tomu intru, čili video bude obsahovat spoilery, bacha na to a můžeme se na to vrhnout, takže... Jednak změnili původ Jakea Chamberse, který byl v originální temné věži z, ze země, ale ne z klíčový země, Keystone Earth prostě. Takže Jake a všechny charaktery, které se nacházely prostě v tom příběhu v hlavních rolích, tak nikdo z nich zkrátka nebyl z naší země, protože nikdo z nich reálně jakoby není z naší země, že jo. Tohle je důležitý hlavně v těch dalších knihách, kde prostě postavit cestou přímo za spisovatelem Stephenem Kingem a prostě něco od něj chtěj, A Stephen King je z klíčový země, zkrátka postavy nebo osoby, které reálně žijou tady snad na té zemi, tak ty jsou z země, ale fiktivní postavy z země v těch knihách nejsou. A to je podle mě, ne, ne že by to bylo vyloženě důležité, ale je to taková maličkost, která hnedka ukazuje, že ta adaptace tu knížku, no všechny ty knížky bere tak trošku na lehkou váhu. Nicméně, nebylo by to nic jako hroznýho. Zrovna tak by nebylo hrozný, že Jakeovi rodiče v knížkách se oni v podstatě ani jeden nějak moc nezajímali. Byli to takový, já nevím, prestižní lidi, co dělali v nějaký televizi, jeho táta šňupal hodně kokainu a tak. Nicméně ve, ve filmu teda Jakeův táta hlavně, nevlastní táta, ten ho vyloženě chce jak nějak vystranit a za to jeho máma ho má ráda, má o něj strach, že se zbláznila a tak dále tak dál. V knihách je tím pádem pro Jakea podstatně jednodušší, nebo by bylo pro něj podstatně jednodušší opustit domov, kdyby vůbec domov opustila do té, do toho středosvěta se vydal normálně po svých, jako to udělal ve filmu, nicméně v knihách Jake umře a toho, nějakým záhadným způsobem zkrátka přenese do středosvěta na zastávku, kde ho potká Roland. Čili tohle je relativně velká změna, ale není to nic super zásadního. Podobná událost jako tady se v knížkách stala ve třetí knize, tuším, tam byl ten dům s dveřma a bylo tam to monstrum a tak dále, tak dále. Takže mě jako neštve, že si vypočili tuhle událost a nahradili tu původní, aniže trochu změnilo, trochu výrazně změnili charaktery Jakeových rodičů. Na druhou stranu na charakter Jakea to, že utek z domova možná už nikdy neuvidí své rodiče, jsou v hrozném nebezpečí, nemá úplně nějaký velký dopad. Možná, že tomu jenom nerozumí, protože potom, když najde svoji mrtvou mámu, tak je z toho docela jako nešťastný, aspoň nějakou dobu, že jo. Tak ten film nemá zkrátka dost hodin na to, aby správně pokryl nějaký jako neštěstí. Ten charakter se musí nějak jako přesto přenést a musí dělat něco jiného. Takže jako chápu, a opět nemám proti tomu nic velkého, je to takové jako lehkej detail, nicméně stejně nejsem úplně největší fanda. Kdyby nechali charaktery Jakeových rodičů z knížek, tak si myslím, že by úplně stejná zápletka fungovala docela v pohodě. Až na to, že by pro něj asi nebyla dobrá ta publicita, která by byla z toho, že jejich syn je teda blázen a jde do nějakého ústavu. No možná by to byl nějaký diskrétní ústav a slíbili by jim, že prostě o tom budou držet hubu. No nic, každopádně to jsou všechno takové jako hloupůstky, který by mě zase tak nenasrali. Co mě trošku hodně sere, je, že Roland vlastně hned od začátku má za cíl chytit muže v černém, ví jak se jmenuje, což nějak nevěděl, tam se to dozvěděl až nějak úplně na konci. A to je prostě podle mě chyba. Roland z knížek by řekl Rolandovi z filmu, že zapomněl tvář svého otce, je to prostě čurák, protože jeho cíl je chránit temnou věž. On se celý, celou všechny ty knihy snaží dostat k temné věži, aby ji mohl nějakým způsobem chránit. Zatímco tady je takový zlomený, a chce jenom pomstit smrt svého otce, což je zkrátka úplně přízemní motivace a normálně by se takhle pistolník zkrátka chovat neměl. On navíc říká, že už teda není pistolník a tak dál, což zkrátka dokazuje, že úplně sešel z cesty, ignoruje ty hodnoty, který v knížkách celou tu dobu má. Jeho schopnosti jsou taky poněkud jiný, jako kůl cool nabíjení je fajn, ale v knihách uměl hypnotizovat lidi pomocí nábojů a celkově měl takový víc lehce magický nebo víc mystický schopnosti. To, co umí tady, je prostě jenom zahranice za hranice malických fyzických schopností. Nicméně trošku tady z toho chybí ta mystika, to fantazy, který v knížkách bylo tak super. Čili to mě docela sere, ale tak to, že mu změnili schopnosti, bych pochopil. Nicméně to, že ví, kdo je muž v černém a že nechce chránit temnou věž, mi přišlo jako debilní. Zároveň na konci filmu se vydají zpátky do světa, aniž by měli nějaký posraný cíl. Kdyby se chtěl dostat té temné věži, tak to dává smysl. Já chápu, že chtěl mít nějakou uzavřenou dějovou linku pro ten film, ale tohle mi prostě nepřijde tak úplně dobrý. Jako to, že zabil muže v černém, by mi až tolik nevadilo. Je to věc, která se v knihách stala, tady by to bylo teda hodně uspěchaný. Taky by mě docela nasralo, že tam není nic o karmínovém králi, který je vlastně šéf, muže v černém a člověk, co chce zničit tu posranou temnou věž. Tady byl jeden grafit sláva temným karmínovému králi nebo něco takového. Takže to jako ho trošku zjednodušili, no. Každopádně možná, že v dalších dílech by se mohl objevit. No, pak teda ne, ne, není tu Suzanách, není tu Eddie, což je Rolandovo KT. KT je teda skupina lidí, kteří jsou spojený osudem. K znamená osud. No a ty tady nejsou vůbec, což možná budou v dalších dílech, nicméně, no Prey by měly být v dalších dílech, pokud budou, což teda nevím, protože týhle, ten film zatím nevydělává tak těžký prachy na to, aby se snažili natočit další. Nicméně ty mi tu trošku chyběly, hlavně kvůli tomu, že vlastně základní, nebo já nevím, když si přečtete ty knihy, tak taková nejjednodušší věc, co z nich vyplývá, aniž byste je nějak analyzovali, je, že Roland prostě nechává postupně umřít všechny svoje společníky na cestě za temnou věží, o čemž tady v podstatě tak se zběžně zmínil muž v černém, že už nechal umřít ty své předchozí společníky a že každý, kdo s ním cestuje, tak umře. No a díky tomu dosáhne teda té temné věže a temná věž na konci ho jenom pošle opět na poušť, že jo? čili se to celý tak nějak otočí v kruhu ten děj. Ta kniha končí na jejím začátku a to je taky jedna z věcí, který v knize neustále Roland opakuje, že K, neboli osud, se točí v kruhu. A celá ta dělová linka knihy teda se na konci ocitá opět na začátku, aby ještě jednou tak nějak víc tady utvrdila tadyhle z tu zásadní pointu, kterou prostě tam Roland neustále jak i říká. Takže to tenhle ten úplně ignoruje a to, že teda, když už to má být pokračování, tak Roland by podle mě předtím, než nějak jako zachrání temnou věž, což on ji teda možná nezachránil, nebo nevím, tak podle mě by měl dokázat, že se teda poučil, že se trošku změnil, přestože všechno zapomene, když opět projde do té pouště nahoře na temný věži a zase pronásleduje muže v černým. A, a že by měl zkrátka zachránit ty svoje společníky, měl by jim dát prioritu před, před tím svým finálním cílem, protože zkrátka se poučil, že jo. Ale to se tady nestane a tím pádem tak nějak celkově to bere těm knihám pointu, pokud je to teda oficiální pokračování. A to by mě prostě dost, dost sralo a přijde mi to takový nelogický. Nicméně, asi hádám teda věž ještě úplně nezachránila a možná, že ty charaktery budou v dalších dílech, takže tohle by se teoreticky možná dalo nějak napravit, nevím. Jinak, co se týká temný věž a jeho boření, tak to v knihách probíhalo trošku jinak, tam od temné věže vedou paprsky, ty jsme viděli Jakea tam namalovat, že je ten kruh a tuším 8 paprsků, nebo kolik, co vedou z té věže. No a oni vlastně ničili ty paprsky, nestříleli žádný paprsky do té věže, dokud se nezničí ty paprsky, tak svět prostě drží pohromadě věže, se nemůže nic stát, což... Jako, já nevím, no, je to takový detail, nemyslím si, že to má úplně extrémní význam. Přestože je to zbytečná změna, ale jako je fakt, že velký paprsek celý tá nebem je asi efektnější než ničení paprsků, který prostě jen tak jako vedou k té věži, no. Ale paprsky jsme tam viděli, takže minimálně aspoň něco zůstalo tak jako zachovaný. Každopádně to by byly hádám ty největšího, Roland od začátku zná jméno, může v černém se jmenuje Walter, to jsem vlastně už říkal. Roland viděl smrt svého otce, což teda viděl v komiksech, Nějak knihách se o smrti jeho otce nějak moc nemluví, je taky taky trošku jiný, nebo spíš máme víc informací a jeho otec umřel prostě úplně jinak a to, to je zbytečný zase. Takový jako jsou to malý detaily, které tam změnili a sám je prostě já nevím. Je to tak, jsou to zbytečné změny prostě. Nevidím v nich žádný úplně účel. Tože jako muž všerný mu zabil tátu, no to, že donutil Rolanda zabít jeho mámu, jak se to stalo v knihách, to je podstatně horší. A to, že donutil ho mámu zradit jeho otce a tak dále a tak dále. Čili to, že Roland nesnáší může v černém víc, tady, kde mu jenom zabil ta, jenom, zabil tátu, nebo možná, že se ta backstory ještě trochu prodlouží, mi přijde jako, ví, jako na retarda, ale tak dobře. A z, zkrátka, já nevím, no, přijde mi, že to sebrali strašnou kus toho epičná toho smyslu a celkově těch Hlavních poselství, co mi ta kniha dala, z nich tady nebylo ani prd, hlavně, že se furt opakovalo, nemířím rukou, bla, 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 bla a zapomněl jsem tvář svého otce. Ale KKT ta celkově z ty věci, které jsou trošku důležitější podle mě v těch knihách, než jenom jako divný jazyk který prostě je kolem svého otce a střílení, jak to tam nebylo vůbec, že to mě trošku jaký nasralo. Aspoň, že tam byly easter eggy na různý jiný knihy Stevena Kinga, třeba ten park se jmenuje Pennywise, že jo, což je Clown 100, který jde za chvilku taky do kin mimochodem. Takže, nevím, no, Dohromady zkrátka jsem nasraný na ten film, ale možná, že by to pokračování mohli i nějak spravit, ale já jsem vždycky přehnaně optimistický. No, to už je všechno k tomuhle z tomu videu, díky moc za sledování, dejte mi vědět, co si vy myslíte o tajhle z těch změnách a věcech, pokud jste knihy četli, pořádně si pospojil, tolkujeme ještě v komentářích. No a to je fakt všechno, díky za sledování a někdy příště.